Centrální stockholmská banka. A jedem! K zemi! Byla přepadena. Chce vás do 10 minut tady, nebo mi prostřelí hlavu? Zněl překvapeně? Rukojmí byli zadrženi celé dny. Pachatel drží v prostorách banky 3 rukojmí. Přesto mezi únoscem a statečnou obětí... On mě nechal zavolat, i když nemusel. Vznikl zvláštní vztah. Vy jim věříte? Víc než policii. Film podle skutečných událostí. Je jasný, že nás odtud nikdy nepustí, když neuvěří, že jsem opravdu někoho zabil. Stockholmský syndrom. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.